Dostal jsem pokyn. Mluvím na mikrofon. Dovolte mi, abych vás přivítal na konferenci, jako minikonferenci v rámci projektu Naši nebo cizí, kterou pořádáme na den přesně 60 let od vynesení rozsudku nad takzvaným protistátním spikleneckým centrem Rudolfa Slánského. Jako místo jsme zvolili Plzeň, protože v nedalekých Nezvěsticích se Rudolf Slánský narodil a teď ještě mi bylo řečeno, že i tady vystudoval nikoli gymnázium, jak se všude píše, ale obchodní akademii. Je to tak? Takže tím spíš Plzeň. A pardon, vás čeká teď přibližně 5 hodin, 5 a kousek velmi zajímavého programu s velmi atraktivními hosty. A než vám je představím, tak mi dovolte, abych krátce představil projekt, v rámci kterého tuto konferenci pořádáme. Mikrofon má tu nevýhodu, že si nemůžete přehazovat kartičky, tak snad to jde takhle. Projekt Naši nebo cizí je s podtitulem Židé v českém 20. století, realizuje Židovské muzeum ve spolupráci s Institutem Terezínské iniciativy a je spolufinancován Evropským sociálním fondem a rozpočtem České republiky. Je součástí toho velkého operačního programu vzdělávání pro konkurenceschopnost, tedy cokoliv, co se děje v tom projektu, měl pomoct učitelům, aby učili efektivněji. A jak se tento týden, respektive minulý týden, prokázalo nějakým výzkumem, čeští učitelé se 20. století věnují poměrně dost, tak doufejme, že i tento projekt a i dnešní konference bude příspěvkem k tomu, abyste mohli využívat nějaké atraktivní nové materiály, které jste třeba ještě nezapojili. Cílem toho projektu, jsou také 3 hlavní cíle toho projektu. Ten první je usnadnit výuku českým učitelům výuku 20. století, zároveň změnit náhled na dějiny soužití Čechů, Židů a dalších etnických skupin na tomto území České republiky a zároveň takový velký cíl, ke kterému věříme, že oba tyto vedou, podpořit porozumění mezi lidmi s odlišným náboženským vyznáním, barvou pleti a původu a přispět tak k vytvoření tolerantní společnosti. Něco, co by mělo být takovou agendou jakéhokoliv vzdělávání v těch občanských disciplínách. Já se jmenuji Petr Sokol, v projektu Naši nebo cizí působím jako autor metodik, nebo jeden z autorů metodik a jeden z lektorů. A dneska se pokusím zhostit role moderátora. Zhostím se jí poměrně rád, protože si myslím, že máme natolik atraktivní hosty, že nemůžu toho mnoho zkazit. Takže já budu mluvit jenom tak, jako předávat slovo. Ti hosté způsobí, že program bude velmi kvalitní a já potom ještě na konci pro vás mám takové představení jedné metodiky, která je použitelná právě k tomu tématu, kterému se dneska budeme věnovat. Tak a teď už ty hosty, které jsem tolik nasliboval, že jsou tolik atraktivní, tak začnu dámou, která přijela z největší dálky. Vy za chvíli uvidíte dokument a my máme tu čest, že je tady jeho režisérka, paní Zuzana Justmanová. Což je filmová dokumentaristka a spisovatelka žijící ve Spojených státech, přímo v New Yorku, jestli si správně pamatuji. A svoji tvorbu ale spojila se svou rodnou zemí. Dětství prožila zkušenost vězně z terezínského geta, tam byla se svou rodinou na 2 roky poslána, byla tam se svým bratrem, kterého možná znáte jako spisovatele dramatika J.R. Picka, Jiřího Roberta Picka. A po komunistickém puči v roce 1948 odešla do Argentiny a odsud do Spojených států, kde vystudovala Vassar College v New Yorku a doktorát v oboru slavistických studií získala na Kolumbijské univerzitě. Dalším důležitým hostem, i když jsem říkal, že budu představovat se vším všude, tak říkala určitě ne, ale já bych rád, protože stejně jako jsem moc rád, že poznávám osobně paní Justmanovou, jejíž film jsem kdysi viděl, ale vidím poprvé paní Justmanovou, tak teď můžu představit někoho, jehož knihy znám, ale ještě nikdy jsem ji neviděl osobně a to je Kateřina Čapková, která od letošního roku působí jako vědecká pracovnice Ústavu pro soudobé dějiny Akademie věd České republiky a zároveň vyučuje už od roku 1999 moderní židovské dějiny na New York University v Praze. A zaměřuje se, to možná víte, na moderní židovské dějiny v 19. a 20. století ve střední a východní Evropě, národnostní a náboženské menšiny v 19. a 20. století a také problematikou uprchlíků a migrace. Pravděpodobně ji znáte jako autorku nebo spoluautorku 2 monografií, a to Češi, Němci, Židé, národní identita Židů v Čechách a nejisté útočiště Československo a uprchlíci před nacismem. Tady vystoupí v roli odborné moderátorky diskuze po filmu
Pražský proces režisérky Zuzany Justman. Takže nejen režisérka, ale i přední historička. Tak dalším důležitým hostem je Petr Brod. Petr Brod je bývalý vedoucí pražské kanceláře BBC, působí jako novinář a publicista. Narodil se v Praze, v roce 69 přesídlil do Mnichova, alespoň tak to jsou informace, které jsou k získání na webu. A získal magisterský titul na univerzitě v Mnichově v roce 77 a studoval také na London School of Economics and Political Science a na Harvardově univerzitě. Pro mě jako někoho, kdo to má tady moderovat, je to taková těžká role, protože Petr Brod je zkušený moderátor a zkušený debatér, tak tváří v tvář jemu se tady trošku bojím, abych nespáchal nějakou chybu. Každopádně ještě snad dodám, že v letech 90 až 92 byl prvním stálým zpravodajem stanice BBC a šéfem redakce v Praze. Později byl redaktorem Süddeutsche Zeitung v Mnichově a jeho pražským dopisovatelem. Od roku 2000 se stal vedoucím pražské redakce BBC a od roku 2006 je novinářem v Praze. Mimo jiné uváděl historický magazín na ČT24. A poslední, ale ne nejmenší, jak to se říká anglicky, vždycky přemýšlím, jak je to správně česky, last but not least, Martin Šmok, u kterého mám prý říct, že je zástupce USC Shoah Foundation ve střední Evropě, dokumentarista, publicista, a ještě jsem o něm zjistil, že k tématu holokaustu jej podle vlastních slov přivedlo všeobecné mlčení o čemkoliv, co se týká podstaty věci. Takže jistě jeho výstup dneska se bude týkat podstaty věci. Tak a ještě mi dovolte stručně představit program. Čekají vás dva bloky, respektive dva bloky a jeden bloček závěrečný. V tom prvním bloku uvidíte dokument Pražský proces, ale ještě před ním požádáme Petra Broda, aby nám osvětlil mezinárodní situaci a podmínky v Československu, které vedly k tomu procesu. Potom se podíváme na dokument a po dokumentu se sem vrátí paní režisérka a společně s Kateřinou Čapkovou budou debatovat i s vámi, odpovídat na vaše otázky k tomu dokumentu. V druhém bloku uslyšíme ještě jednou Petra Broda, který se zaměří na důsledky procesu s Rudolfem Slánským v politické rovině u nás i v mezinárodním kontextu. A Martin Šmok se zaměří na dopady procesu na společnost, zejména na židovskou komunitu a na obraz tohoto procesu v dobových sdělovacích prostředcích. Úplně na závěr si vám dovolím představit jednu metodiku, kterou jsme připravili na téma procesu. Na to budeme mít přibližně 20 až 30 minut. A to pak už bude 18.15 a dnešní den skončí. A já doufám, že budete odcházet plní zajímavých poznatků, připraveni učit toto téma i ve škole a obohatit tak výuku ve 20. století, porozumět dějinám soužití Čechů, Židů a dalších etnických skupin a budovat společnost, která bude schopná být tolerantní k odlišnostem jakéhokoliv druhu. Tak přeji vám dneska krásné zážitky a předám slovo Petru Brodovi. Jenom kontrolní otázka, abych nenaboural program. Teď máme 13.20, takže dokdy mám asi tak? Prosím? Tak ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Já vám chci říct něco na úvod k tomu filmu. Většina z vás sice asi probírala moderní dějiny, dějiny studené války a tak dále, ale ten pražský proces byl tak specifický některými rysy, zvláště tím vyhraněným antisemitismem, který se v něm projevil, a různými jinými souvislostmi, že je třeba k jeho pozadí přece jenom něco říct, abychom jej správně zařadili. Já vždycky, když mluvím o situaci Židů v Československu nebo v českém prostředí, tak používám, co se týče poválečných dějin, takové teorie koncentrických kruhů, tří koncentrických kruhů,
Já říkám, že v tom vnitřním, v tom nejmenším se nachází židovská pospolitost sama, v českých zemích po válce velmi malá. V době procesu s Rudolfem Slánským bylo v židovských obcích v Československu zapsáno přibližně 20 000 lidí, což je přibližně polovina těch Židů z předválečného Československa, kteří přežili nacistické běsnění. A pak tím dalším kruhem okolo, to je situace v československé společnosti jako takové. A třetí koncentrický kruh, ten mější, to jsou mezinárodní poměry, mezinárodní situace. Tyto věci nikdy nebyly od sebe izolovány, ta mezinárodně politická situace měla vliv na to, jak se vyvíjela situace uvnitř Československa, to zase mělo dopad na československé Židy. Židé prostě v Československu nebyli nikdy izolováni od okolní společnosti a od zahraničních vlivů, které v této společnosti působily. A to se velmi jasně také projevuje v souvislosti s procesem s Rudolfem Slánským a jeho tedy spoluobviněnými. Vy jistě víte, že v tom procesu hrála významnou úlohu nedávná historie okolo vzniku státu Izrael, tehdy nedávná, protože proces se konal v roce 1952, židovský stát Izrael vznikl pouhé 4 roky předtím a obžaloba dávala údajné zločiny obžalovaných do souvislosti se vznikem státu Izrael, s jeho udržením na mezinárodní scéně, s jeho prvními lety. A proto je třeba něco říct k pozadí těchto vývojových linií. Já začnu poměrně ze široka, ale nebojte se, já se pokusím vejít do těch 20 minut. Začnu ze široka tím, že od poloviny 19. století se židovské dějiny na území střední Evropy vyvíjejí pod vlivem nových konstelací, tlaků, možností a tak dále, protože v polovině 19. století mizí poslední právní předpisy, které diskriminovaly židovské obyvatelstvo. To židovské obyvatelstvo, které do té doby tvořilo velice vyhraněnou skupinu společnosti, vyhraněnou nejenom náboženstvím, které Židé vyznávali, ale také právě právními předpisy, které definovaly příslušnost k židovství a tak dále, tak toto židovské společenství ztrácí své jasné kontury, mnozí lidé ho opouštějí nebo se ho snaží opustit, činí tak nejrůznějšími způsoby, například tím, že se jazykově asimilují k okolnímu prostředí, takže dejme tomu stále více Židů, kteří procházeli ještě v první polovině 19. století zásadně základní výukou v jazyce německém, protože tak to bylo nařízeno, se přiklání k jazyku českému, stávají se z vlastního subjektivního hlediska součástí českého národa. Někteří samozřejmě si ponechávají svoji německou jazykovou identitu a chápou se jako součást širšího německého nebo německojazyčného kulturního prostředí. Diferencují se také politicky, a to jak na škále dané všeobecnými politickými ideologiemi odleva doprava, tak také podle jiných kritérií, co se týče náhledu na řešení takzvané židovské otázky. Ta židovská otázka přetrvává i v nových podmínkách, to znamená otázka po postavení Židů v moderní společnosti, po jejich právech, po jejich participaci ve všeobecném politickém, kulturním, hospodářském životě a tak dále. A podle těchto kritérií se zase Židé rozdělují do několika proudů. Jsou tací, pro které židovství ztrácí veškerý význam, co by určující sebeidentifikace. Někteří se přiklánějí politicky k levici, jiní jsou konzervativní. Co se týče řešení židovské otázky, jsou zde takzvaní asimilanté, kteří věří, že židovská otázka přirozeným způsobem zmizí, když se přikloní ve všech ohledech k majoritní společnosti, možná ve všech ohledech s výjimkou náboženství, takže takzvaní Čechožidé, asimilanté říkají, že jsou součástí českého národa, která se od ostatních částí českého národa liší jenom vírou, stejně tak, jako existují čeští evangelíci
a čeští katolíci, tak mohou existovat čeští židé. Pak jsou zde také ortodoxní židé, kteří nevědí, kam se vlastně národnostně přiklonit, pro ně je to dost obtížné, protože existuje pro ně silný vztah mezi etnikem a náboženstvím. A pak jsou zde víceméně sekulární židovští nacionalisté, tedy sionisté, kteří věří, že židovská otázka není v evropském rámci nebo v rámci diaspory židovského roztroušení řešitelná jinak než tím, že židé se stáhnou z evropské společnosti a z diaspory a vytvoří vlastní národní stát, nejlépe v Palestíně, historickém domově všech židů. Těmto procesům podléhají také židé v české společnosti a na území pozdějšího Československa, takže mluvit o nějaké jednotě židů je už od druhé poloviny 19. století velmi problematické a řada židů, jak už jsem řekl, vlastně se sama za židy nepovažuje, i když je za takové považuje okolní společnost. To platí zvláště významnou měrou mezi lidmi židovského původu, kteří se přiklánějí k levicovým ideologiím, hlavně k jejich krajním, řekněme, výkvětům, jako je levicový radikální socialismus, komunismus, bolševismus. V meziválečném období bylo v československém komunistickém hnutí zapojeno hodně lidí židovského původu z nejrůznějších důvodů, tím už se také zabývalo několik vědců, kteří se snažili tomu přijít na kloub. Často se v této souvislosti uvádí, že u mnoha židů existoval ještě z toho původního předemancipačního údobí jakýsi zvláštní smysl pro mesianistické ideologie, které slibovaly všeobecné zlepšení společenských poměrů, nejenom pro židy, ale pro celé lidstvo. Jako příklad bývá citován Karel Marx, který pocházel z původně velmi tradiční židovské rodiny, ale byl spolu se svými rodiči pokřtěn ve 40. letech 19. století. Každopádně ten příklon mnoha osob židovského původu k levicovému hnutí v meziválečném Československu je poměrně přirozená věc, která se opakuje v podobné podobě v řadě zemí, jak západních, tak východních. Pokud mluvím o východních zemích, výrazně příklon části židovského obyvatelstva k socialismu a ke komunismu na území někdejší Ruské říše. Tam to má zase své specifické historické příčiny, jako bylo to, že židé nebyli vlastně v Ruské říši emancipováni až do demokratické revoluce v roce 1917, tedy do té první, která svrhla caristický režim. A protože právě Rusko mělo tenhle ten historický odstup od střední a západní Evropy, co se zrovnoprávnění židů týče, byli židé v Rusku velice náchylní k účasti na revolučních a demokratických hnutích, jejichž cíle bylo svrhnout carské samoděržaví. A odtamtud už potom nebylo daleko také k ruské sociální demokracii a k jejímu extrémnímu křídlu, z něhož se vyvinula bolševická strana. Proto také mezi vůdci ruské revoluce byla řada významných postav židovského původu, například Lev Davidovič Trocký, který byl po bolševické revoluci považován za druhou nejmocnější postavu sovětského impéria a byl spoluzakladatelem Rudé armády, která pomohla komunismu etablovat na území celé bývalé carské říše s výjimkou Finska a několika málo jiných výjimek. Tolik tedy, abyste věděli, že židé nebo osoby židovského původu participovali na mnoha místech, v mnoha zemích, na levicových a krajně levicových politických hnutích, ale činili tak většinou, ve velké většině, jako lidé, kteří už se nepovažovali sami za židy. Lev Trocký se považoval za ruského revolucionáře internacionalistu, jak zdůrazňoval, to znamená někoho, komu leží na srdci osud revoluce v celém světě. Jeho cílem byla celosvětová revoluce, nejenom revoluce bývalé carské říši. A jako takový měl zájem o dění v nejrůznějších zemích
A židovská otázka pro něho nikdy nehrála nějakou prioritní roli. On sice na to byl v průběhu svého života několikrát tázán, zvláště když se dostal potom koncem 20. let do exilu, když byl Stalinem vytlačen do zahraničí, ale on vždycky zdůrazňoval, že podobně jako jiní klasičtí marxisté, že židovská otázka jako taková není prioritní a že její podstata zmizí, jakmile se lidstvo bude jako celek emancipovat od poměrů, v nichž jsou některé společenské třídy nadřazené jiným, v nichž některé společenské skupiny mohou utlačovat a vykořisťovat jiné. Pro marxisty, pro klasické marxisty toto byla hlavní vize, totiž, že se nemusí vůbec starat o národnostní otázku a už vůbec ne o židovskou otázku, i když se jich třeba přímo dotýká, pokud jsou židovského původu, protože socialistická světová revoluce všechny tyto otázky rázem vyřeší. V praxi to vypadalo poněkud jinak, také v Sovětském svazu. Tam byla velká skupina obyvatel, která mluvila vlastním jazykem jidiš a měla tedy různé znaky zvláštní národnosti. Sovětský režim to ve 20. letech uznal. V tom jazyce jidiš také vycházelo mnoho literatury, existovala na sovětském území divadla a podobně. Tím se tato situace také podstatně lišila od situace v Československu, kde sice poměrně velká část židovského obyvatelstva využila za první republiky příležitost registrovat svoji národnost jako židovskou, ale přesto převážná většina obyvatel židovského původu se spíše identifikovala s národnostmi českou, německou, maďarskou, polskou a tak dále. A pro ty levičácké aktivisty židovského původu v Československu jejich původ nehrál velkou úlohu. To platí například o Rudolfu Slánském, takže jsme zase u předmětu našeho dnešního odpoledne. Platí to i o většině, nebo v podstatě o všech obžalovaných v procesu s Rudolfem Slánským, kteří byli židovského původu a kteří jsou jako takoví označovaní v obžalobě a během průběhu procesu. Oni tedy sebe sama viděli jako řadové nebo přední členy komunistické strany Československa, kterým jde o to, aby v Československu podobně jako v Sovětském svazu došlo k socialistické revoluci, která zcela přetvoří společenské poměry a tím také, jak si vyšumí dostracená ta židovská otázka, které oni nevěnovali velkou pozornost. Situace se samozřejmě trochu mění tím, že nebo podstatně mění vývojem ve 30. letech, a to na nejrůznějších místech. V Německu se dostává k moci nacismus, který znovu nastoluje židovskou otázku jako klíčovou otázku světové politiky, alespoň z nacistického hlediska. Mnozí historikové interpretují Hitlerovu agresivní válku především jako válku, jejímž hlavním cílem bylo zničit židovskou rasu v Evropě. To Hitler také několikrát prohlašoval za jeden ze svých hlavních válečných cílů. Tím samozřejmě jsou vlastně všechna jiná politická hnutí také nucena se znovu zabývat židovskou otázkou, promýšlet jí. Má to své mezinárodně politické důsledky po válce, protože většina demokratických zemí přichází k závěru, že Židé mají nárok na vytvoření vlastní národní domoviny v Palestíně a i Sovětský svaz do určité míry mění svůj postoj k židovské otázce v této souvislosti. Zatímco před válkou Sovětský svaz vystupoval ostře proti sionismu, bolševici považovali sionismus za odrůdu takzvaného buržoazního nacionalismu, jejímž cílem je odvracet pozornost židovských proletářských mas od boje za socialistickou revoluci a považovali sionistické hnutí, které se z určitých konkrétních důvodů samozřejmě snažilo hlavně najít podporu na straně Velké Británie, která tehdy byla mandátním pánem v Palestíně.
tak z hlediska komunistického hnutí byl sionismus nástrojem britského imperialismu na Blízkém východě před válkou. Za války se tohle všechno mění, Sovětský svaz opatrně kontaktuje na nejrůznějších místech ve světě židovské představitele a také sionistické představitele. Část těchto kontaktů má zcela utilitární povahu. Poté, co Hitler přepadl Sovětský svaz v roce 1941, hledá sovětské vedení podporu nejrůznějšího druhu ve všech spojeneckých zemích, kterými jsou náhle také Velká Británie, Spojené státy a tak dále. A Stalinovo vedení si uvědomuje, že hledání této podpory by mohlo být snazší, kdyby byly dobře naladěny vlivné židovské kruhy v těchto zemích. Proto například v Sovětském svazu dochází k založení takzvaného jevrejský antifašistický český komitet, výboru židovského výboru protifašistického výboru, jehož hlavním úkolem bylo provádět v židovských kruzích na západě pro sovětskou propagandu a sbírat materiál pro pomoc Sovětskému svazu. V souvislosti s tím také výjíždějí první sovětští emisaři do Palestiny a navazují tam kontakty s tamním židovským obyvatelstvem. A po válce se to nejvýrazněji projevuje v tom, že když se otázka budoucnosti palestinského mandátu v podobě rezoluce navrhující rozdělení území Palestiny na židovský stát a na arabský stát dostává na půdu Organizace spojených národů, tak Sovětský svaz k překvapení mnoha vystupuje na podporu této rezoluce, tedy v důsledku na podporu založení státu Izrael. Vy víte, že s tímto problémem máme co dočinit až do dneška, tedy s problémem rozdělení Palestiny a budoucnosti tamních hranic mezi židovským a arabským státem. Ty počátky jsou právě v oné rezoluci z roku 1947, kterou většina OSN za podpory Sovětského svazu a států tehdy vznikajícího sovětského bloku, včetně Československa, podpořila rozdělení Palestiny na židovský a arabský stát. A Sovětský svaz v této linii nakloněné vzniku státu Izrael a jeho etablování na mezinárodní scéně pokračuje přibližně 2 roky. Důležité je to zvláště v roce 1948, kdy v květnu vzniká ten nový židovský stát Izrael a je v zápětí napaden svými arabskými sousedy a musí vést takzvanou válku o nezávislost. A v této válce mu významnou měrou pomohlo Československo a menší měrou některé jiné země sovětského bloku, ale především se ta podpora státu Izrael dělá s diplomatickým krytím a s politickou podporou Sovětského svazu, tedy tehdejšího Stalinova vedení. Vy jste možná slyšeli, že v Československu například byli cvičeni izraelští piloti a parašutisté, že Československo dodávalo nově vzniklé armádě státu Izrael zbraně, letadla, munici, že Československo už po komunistickém převratu v létě 1948 vypravilo do Izraele takzvanou židovskou brigádu, složenou z přibližně 1000 poměrně dobře vycvičených vojáků, kteří z nich většina předtím prošla buď svobodovou armádou v Sovětském svazu nebo západními armádami, československou armádou na západě. Byli to tedy židovští přeživší holokaustu, kteří někde bojovali za druhé světové války a teď chtěli s rodinami odejít do nově vzniklého židovského státu. Takže ta československá podpora pro stát Izrael nabírala nejrůznějších forem a děla se v rámci tehdejší politiky sovětského bloku, která byla příznivě nakloněna vzniku židovského státu. Ten hlubší důvod toho byl zřejmě v tom, a to zazní také ve filmu, který za chvíli uvidíte, že Stalin a jeho spolupracovníci si možná také na základě expertíz, které vznikaly po válce, já jsem několik z nich četl, když jsem se tou věcí zabýval, tehdy vyšla řada v letech 45, 46, 47 řada brožurek sovětských orientalistů, kteří dospívali k závěru, že situace na Blízkém východě se mění, ale že převažuje tam stále ještě vliv
imperialistických mocností, především Británie, který je pomalu nahražován vlivem Spojených států, a že v této situaci vykazuje židovské obyvatelstvo v Izraeli, v Palestině určité pozitivní pokrokové prvky, jak se tehdy říkalo. Jinými slovy, sovětské vedení si představovalo, že ti Židé, kteří se v Palestině snaží o vznik vlastního státu, a o nich se vědělo, že jsou do značné míry levicového politického zaměření, část z nich pocházela taky z území bývalé carské říše, tak prostě v tom sovětském vedení zřejmě vznikla myšlenka, že by se tento stát mohl stát jakýmsi předpolím nebo trojským koněm sovětského bloku na Blízkém východě a mohl by vyvažovat ten ze sovětského hlediska reakční vliv západních mocností a arabských feudálů. Jenže stát Izrael neměl sebemenší úmysl se stát nějakou byť volnou součástí sovětského bloku, a brzo se to projevilo mimo jiné v tom, že přijal velkorysou americkou nabídku na velkou půjčku v dolarech, kterou potřeboval pro rozvoj svého hospodářství a také armády. A zároveň se množily jevy, které vzbuzovaly ve Stalinovi a jeho nejbližších spolupracovnících, jako byli Molotov, ministr zahraničí a tak dále, obavy, že vznik státu Izrael by mohl mezi sovětskými Židy vzbudit sympatie zaměřené na něco jiného, než je budování socialismu v Sovětském svazu, že by židovské obyvatelstvo mohlo být neloajální, že by v jeho řadách mohli působit agenti nového státu a tak dále. Nejvýraznější takovou událostí bylo první veřejné vystoupení první izraelské vyslankyně v Moskvě, Goldy Meyersonové, která přijela do Moskvy v létě 1948 a v září 1948 navštívila velkou moskevskou synagogu, tu hlavní synagogu, kde Židé tehdy slavili židovský nový rok. A v okolí té synagogy se tehdy shromáždilo několik tisíc Židů, kteří hlasitě pozdravovali vyslankyni židovského státu. Byla to vlastně jediná, historicky viděno po mnoha letech, první spontánní demonstrace sovětských občanů v centru Moskvy a nadlouho zase poslední taková spontánní demonstrace, ale to byla jedna z těch událostí, která povzbudila obavy sovětského vedení z toho, jaký vliv by existence státu Izrael mohla mít na vnitřní poměry v Sovětském svazu, a zároveň už se s tím mísila ta jeho nedůvěra, Stalinova nedůvěra k budoucí zahraničně politické orientaci státu Izrael, takže Stalin nepovolil žádnou emigraci sovětských Židů do Izraele a už na podzim 49 začíná odklon zahraničně politický celého sovětského bloku od Izraele. Má to určité zpoždění, dejme tomu v Československu, z něhož například byla emigrace Židů do Izraele možná až do začátku roku 1950, ale Sovětský svaz prostě už vidí svoji budoucnost svého vlivu na Blízkém východě jinde, a to v arabských zemích, a jedním z nástrojů reorientace sovětské zahraniční politiky na Blízkém východě byl také proces s Rudolfem Slánským a spol., protože jeho prostřednictvím mohlo vedení Sovětského svazu a také část československého vedení od sebe jaksi odsunout vinu v uvozovkách za nyní ideologicky nevhodnou podporu státu Izrael v jeho počátcích. Z toho, co bylo politikou celého sovětského bloku, z toho, co Československo dělalo se svolením a podporou Moskvy, se nyní stal jakýsi soukromý podnik některých zrádců uvnitř komunistické strany Československa, uvnitř československého státního aparátu, kteří údajně jednali jako agenti západních mocností, jako agenti sionismu, a od kterých se nás samozřejmě poctivý československý pracující lid, reprezentovaný komunistickou stranou Československa, zcela distancoval.
Je třeba ještě přidat jeden rozměr toho vývoje, a to je, že proces v Praze, o kterém pojednává následující film, byl jakýmsi odrazem jiných inscenovaných procesů, které se konaly v Moskvě koncem 30. let a které měly za cíl zničit potenciální opozici vůči Stalinovi. Mezi prominentními obžalovanými těchto procesů byla také řada bolševiků židovského původu. Vlastně hlavním obžalovaným, který ale byl souzen in absentia, protože už tou dobou žil v Mexiku, byl Lev Trocký, o kterém jsem zde mluvil. Už tehdy někteří pozorovatelé se domnívali, že ty procesy mají také antisemitský charakter, ovšem tehdy nebyl ten antisemitský osten formulován tak ostře jako v pražském procesu, protože ti obžalovaní, kteří byli židovského původu, tak nebyli označováni v těch 30. letech, ale bylo jasné, že Stalin se distancuje od velké většiny bolševiků židovského původu, kteří patřili k přátelům a spolubojovníkům Lenina, a až později během pražského procesu si pak na to někteří pozorovatelé vzpomněli a viděli tu souvislost. Ta souvislost je v jednom případě daná dokonce osobně, to je v případě Vladimíra Klementise, jednoho z mála nežidovských obžalovaných v tom pražském procesu. Jehož hlavním proviněním zřejmě bylo to, že koncem 30. let vyjádřil, a to už byl členem komunistické strany Československa, vyjádřil nesouhlas s těmi moskevskými inscenovanými procesy proti Radkovi, Pjatakovovi, Bucharinovi a tak dále. Já myslím, že to by jako úvod stačilo. Já vám děkuji za pozornost a teď přeji zajímavou podívanou na film Zuzany Justmanové. Jenom děkuju Petru Brodovi. A...